Toto to neseš koule? Dopis pro mistra Vua. Děkuji. Píše nám král Mlžný hor. Potřebuje naší pomoc. Dobře, letíme. Vídejte, král na vás už čeká. Konečně, potřebuji vaší pomoc. Někdo mi unesl moji dceru. Dobrá, ráno se na to vrhneme. Dobře,

Co se tady děje? Zastavte! Děkuji. Skončil, nemyslím si. Kdo to je? Ale to je přece král Ural. Kdo? Byl to bývalý král Mlžný hor, byl to nejmocnější čaroděj široko daleko, byl moudrý a poctivý, ale jednoho dne se vydal do jeskyně kde ho přepadl troll přes mu hůlku a král Urál ztratil svoji moc. Proto se lid dorozhodl si zvolit nového krále, ale král se zapřísáhl. To je vše. A teď vás zničím jako vy mě! Já! Ja. Ja. Sejměte ho! Ja. U. Co to? A ja. Jdeme! Ja. Ne, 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 Cero, otče, děkuji vám, ninjové.